A děti. Já musím psát ještě. Ještě půlku sešitů toho. Duchové oranže. Měla si být v pondělí ve 12 ve 3. patře na to, v nemocnici. Pondělí. Ve 3 nutné. Odpoledne ve 3. patře. V Jirkově. Byla jsem tam, ale teď po 12. To jsem byla zrovna na třetí. Byla v Jirkově, Kdo mě tam viděl? Ty jsi mi psal, abych tam přišel. Co kecáš? Koho poděláváš? Žaj. Ještě jsi to psal tomu cv.taxi. A ještě tam byla nakreslená baseballka. Ta baseballka je tam pořád, hele, to tam ještě zůstane asi, pokud nepůjdeš sem. Až mi půjčíš telefon. Vlastně. Dělej. Už mi na chvilku telefon. Až ti dopořád. Já mám baseballku. Ne, to mi mám zase nebudu. To nemůžu, by bolel. Jo, mám. Slavku máš, ne? větší jak ty, to vím. Tu flašku. Na co flašku? Jako baseballku, ne? A já to ani nevím, jak držet pomalu. Tak levou rukou. A pať! Jak to dělal? Ale už to video vypni a ukaž jí to.